It's in a nice part of the world. Jo, zahajování. Jo, hnedka ti to půjde. Jak se on nešte? Ne. Normálně jako tam mám ten Jakub Klousek, jak tam píšu. Vždycky. Jo. Diváci za okamžik uvidí, připravte se, no. Jakub Klousek? Mhm. Ty včera, ty máš transfer day? Mhm. Co tam mám, to tam mám asi, já nevím, kolik tam je. Ukázka serveru Survival Game? To je v oblíbených, jo. Stav Steamu. Ty tam tačil monitor. Máš jako první, máš tam Homer Simpson video nějaký? Ne, bez ničeho. Nemám tam nic zatím. Tak já nevím. Počkej, jak já to udělám. Ještě jo, počkej. A? Jeden odběratel tam jenom. Jo. Já už to vím. To mám. Mhm. Nahrával. Odo to je zbytko. Co? To jsi měl úplně jiný hlas, kámo. Jo. Ty vole, ty mod, jak to má. Ono to jede? V pohodě? To uvidíme. Ne, nejde to, ten stream je vyplay. Jo? Nezaseká. Nic se nezasekává? Ne. Musíš dej bitvu, musíš dělat bitvu. Tak s čím? Můžeš si vybrat. To? Můžeš si vybrat. To si můžu vybrat. No, tanky, že si můžeš vybrat. Jo, jaký aby si šel, jo, se jaký si šel. Třeba, jo, můžu si vybrat, jo? No, můžeš, no. Nadávat u německým VZ-ko nebo tak něco. Myslíš tady to? Nebo myslíš, počkej, jak to, že štuk není, nebo tady toho? Tady mám. Jak to 36, nebo co to bylo? Jo, 36, jo. To je toto, myslíš? Já to nevidím, no, to se spožím. Jo. Ale já to furt vidím v garáži. No vždyť jo? To je VK 3001H. No tak to mám. To myslíš? Jo. Jedno. Tak jedem, no. Já už si dal bytku, sorry. Dal jsem si. Jaký jsem. Já to vidím až teď, když otevíráš ty módy. Až teď módy, tanky, teď, až teď to vidím. Jsem tě pěšný kremi, mám telefonu. Aha. Tak to je hodně zpoždění, ne? To jo. To je víc jak o 10 sekund. Já mám 10 sekund, no. Ty ho máš trochu delší. Tyhle ten pot je nekonečný, co tady bude. No já jsem noob, kámo. Ty vole, ping 800, no tak to nevím, jak to dám. Takový ping, ty vole, to ani u toho se neměl. Můžu písička. To nemůžu hrát, ty vole. Můžu se zeptat. Jak zapnu nahrávání záznamu? Jo, záznam. Normálně jdeš na nastavení a tady dole si pojedeš potom, on ti to pak vyběhne, tady dáš ukládat záznam bitvy a třeba poslední, já tam mám. A já mám 99 ping, no. To nejde. No, a jak ti já otevřu ten? No potom, když to máš jakoby uloženou tu bitvu, tak pojedeš potom do složky, kde to máš nahraný, jakoby tu bitvu, ne na ploše, ale normálně ve složce, kde máš tu složku. Jak snížím ping, prosím tě, ještě, to asi nějak. Na to prášky nejsou, ale a jakou složku, jakoby ve hře někde? Ne, normálně, jak si dávám mody, tak tam je Airplays.
Ty 800 ping to nejde. To není možný. To musím pak nějak upravit ještě. Musím pak nastavit ještě priority, ale to je tak všechno, co můžu pro to udělat. Jo, to je ojko. To nejde, no. No, update, nebo... Replace. Replace. Mhm. Tyjo, takový vysoký ping. Aha. Ano, jo. Jo, jo. Takhle. Jsem zde. Jo. Jak já můžu ještě snížit ping, tyhle. Asi nějak, viď? Nějak, no. To nemůžu hrát s 800 pingem. Je strašně seká. Jo, no, proč mám vysoký ping, tyhle. A můžeš nahrávat, jako. Když se ti to nahrává do poslední bitva. No. Můžeš zatnout. Zatom si nahrávací ten program a mluví do toho. No. Mluví do toho záznamu, pak to uložit, nahrát na YouTube. No. A replay to máš. A nebo bych to mohl zkusit ještě nějak překopat, ale to asi během nahrávání nemůžu, viď? Nebo jo? Můžeš. Jo. General settings. Dobrý hit jsem tam dal. Aha. Ty 500 dal dobrý hit. Škoda, že jsem měl vysoký ping, ty, fakt že jo. No to bych se rád podíval, jak hraješ, jo. Tebe, ty jsi ten stěhání bouchnul, ta už jsi měl otevřený menu, že chceš do garáže. No. Hele, klikni, tady. To chce po mně. Narazila sučka a mám 90% už. Huh. Ale naše sučka, víš co? Jo. To decítka, ne, stovka Y. Jo, takhle. Automatic. Já už to mám tady. Zkusím tam dát. Šestnáct. Jo, už to tady vidím. Transativa 7MS, 700, aha, kolik tomu budu dávat? Connection lost. Uuu. Connection lost. Já ti dám connection lost, tyhle.